Dobrý den. Ondro, ahoj. Ahoj. Tak jak se máš? Dobře. Já to takové hraní. Já si nepamatuju vlastní písničky, takže já musím vždycky noty, já to pak popletu. Ale to nevadí. To nevadí, my si tě rádi poslechneme. Každopádně na začátku taková základní otázka. Kdo teďka vlastně jsi? Jsi Ondra, jsi bratr Jan, Cyril, otec, sestra? Tak sestra nejsou. Takže vlastně teďka se jmenuji bratr Jan Cyril. Vlastně křestním jménem Ondřej Vaněk, tady ze Študlova. Ale že vlastně jak jsem se stal tím bratrem, tak dostaneš nové jméno, tak jsem si vybral nové jméno Jan Cyril, teda já jsem vybral a oni vybrali, takže to je takové společné vybírání. A vlastně jsou františkánem v Bronxu v New Yorku. Tyjo, to je teď tolik informací, nevím, co teďka před první. Říkal jsi, já jsem si vybral, oni vybrali, možná když začneme tak to trošku od konce. Jak to bylo vůbec jako s tím jménem? Ty jsi vybral jedno, oni ti vybrali druhé, nebo... Takže my vlastně jim dáme pár možností, o kterých přemýšláš, modlíš se a zeptáš se prostě Boha, protože to jméno vlastně je to, jak ten Abraham, když on odešel z té země, potom vlastně Bůh mu říká, už nejsi Abram, jsi Abraham, že on mu dává nové jméno s takovou misu. Takže misí, já už teďka vlastně ještě musím říct, omluvit se možná ani neomluvit, ale já už česky pořádně neumím, já už jsem ve světě 14 roků a já když mluvím česky, tak jenom valašsky, takže to bude spíš takové už valašské, no. Já už nevím, jak se to řekne správně, jako česky. Říkáš to dobře. Ale že prostě dostaneš tu novou misi pro ten život, teda vlastně to jméno vyjadřuje něco v tvém životě. A tak my předložíme 3 a oni, komunita potom vlastně se ptá taky Boha a z toho vybere vlastně to jméno, které oni věří, že ten Bůh dává. Říkáš komunita, která vlastně komunita? Můžeš trošku přiblížit ty františkány, tu tvoji denominaci? Jo. Takže vlastně my jsme františkáni, jmenuje se to Franciscan Friars of the Renewal. Bylo to založené v New Yorku. Překlad je vlastně františkáni obnovy, nebo obnovení, dalo by se říct. A komunita byla založena 1987 a to bylo 8 kapucínů, co chtěli vlastně žít ten františkánský život víc, tak jak to vlastně ten František říká, tak jak to vlastně ti kapucíni žili v tom 15. století a v té provincii, kde oni tam bývali, v tom New Jersey, New York, už se to tam tak nežilo. A oni to zkoušeli první obnovit v té jejich vlastní komunitě a to se nedařilo, oni zkoušeli to takto a pak jim biskup říkal, prostě budete muset založit nové, protože jestli se svým svědomím to nemůžete takto žít, tak musíte prostě začít něco nového, takto. Tak oni začali tu komunitu, bylo jich 8, neviděli, co bude, ale prostě začali ten nový takto řád, jenom pod biskupem a teďka máme vlastně 150 bratrů, jsme v Anglii, jsme ve Střední Americe, jsme v USA, takže Bůh to požehnal a Bůh tam byl při tom zakládání toho. Super, díky, k tomuto se ještě určitě potom později dostaneme. My jsme trošku zamluvili to jméno. Ty máš dvojí jméno, Jan a Cyril, tak ještě, jestli bys to dovysvětlil, proč, co je třeba původ? Jo, takže Jan, to jsem ani si nevybral já, to bylo spíš takové, že to vybral Pán Bůh, to takto. Já jsem přijel doma a říkám, jsou Jan a náš táta říká, není tady dost Janů? Říkám, brácha Jan, táta Jan, děda Jan. Říká, co no? Tak já jsem tak přemýšlel nad tím jménem, ještě než jsem tam byl, už jak jsem se rozhodoval. A tam bylo takové čtení, my se modlíme, to tak ještě potom řeknu, ale že vlastně máme ty modlitby 5krát denně a jedna ta modlitba je modlitba se čtením. A tam jsou vždycky vybrané nějaké čtení od různých svatých a takových. A je tam jedna taková modlitba s tím čtením, to čtení je od svatého Augustína. A on mluví o tom, jak Jan Křtitel byl hlas a Ježíš byl slovo. A že hlas nese slovo
A hlas bez slova není nic, jenom znějící, jenom prostě zvuk. Ale ten hlas nese slovo a to slovo mu dává nějaký úkol nebo něco takového. A to je také poetické, je to krásné strašně a tak mě to zaujalo. Tak jsem začal modlit s Janem Křtitelem a už to potom začalo teď být jako víc. Pak jsem šel ještě na jednu konferenci a tam mě neznali vůbec a říká borec, tak předtím, než začneme, já tady mám pár takových slov a tam prohlem toho Ogaru a on říkal, ty jsi jak Jan Křtitel. A tak měl takovou stránku mě dal a říká, znamená to něco pro tebe? Říkám, jako, asi jo, no. Že už jsem se jako s tím rozhodoval, tak to bylo také potvrzení. A tak já jsem jim to potom předložil, toho Jana Křtitele, a komunita to vybrala vlastně, takže to bylo ještě další také potvrzení, že ten Jan Křtitel je tam vlastně se mnou vlastně ten hlas, který chce přinést toho Krista tomu světu. Takže to je ten Jan. A Cyril? A to Cyril, už měl někdo jiný? A Cyril, já jsem vlastenec a ten Cyril a Metoděj tam být musí, že? A já jsem vlastně dal 3 jména a v každém tom jméně tam Cyril nebo Metoděj tam byli. Já jsem jim zase nedal jako tak možnost, teď tomto. Takže ten Cyril tam je. A pro mě je to prostě, jak ten Cyril a Metoděj vlastně donesli víru nám, my jsme poslaní donést víru ostatním lidem, to takto. Takže já s tím Cyrilem tam jako máme něco společného, to takto. Ještě jsme opustili svou zem, vlastně já teď žiju v Americe, což není vždycky nejlehčí, ale je to prostě pro toho Krista, oni to udělali a takže já tak jako zkouším jít v jejich šlépích. Ono možná, tady mluvíme o Františkánech a o Bronxu, Americe, ale ty jsi kolikrát ze Študlova. A ona taková cesta ze Študlova do Bronxu je asi zajímavá. Proč? Ano, proč. Možná to trošku, jasné. Aspoň jako nemusíš klidně ve zkratce, klidně se trošku rozmluvit, jako jak se takový Ondra dostane k Františkánům z Bronxu. Tak to je dlouhý taký příběh. Tak já bych začal spíš už, když mě bylo, já jsem vyrostl tady, že hrál jsem v kapelách s Ogarama, jsme měli metalovou kapelu taky, Miracle Maker, už na to nikdo radši nespomíná, ale byla to paráda. A taky normální, já jsem vlastně dělal, do školy jsem šel ve Slavičíně, SOŠ Slavičín teď už, mechatronik, strojař, dělal jsem v Cebesu, takže, a já jsem si myslel tenkrát, že já v tom Cebesu budu celý život, že já jsem neměl takové žádné plány a nikdy jsem nepřemýšlel, že budu mnichem, nebo co teď jsou vlastně jak to říkou vlastně friars, bratrem. A to bylo vlastně i díky vlastně té ekonomické krizi 2008, kdy hodně lidí ztratilo prácu, tak já jsem teda z toho Cebesu odešel. A začal jsem si říkat, že bych někde šel a už celkově jsem si říkal ten můj život, že mám krásnou rodinu, jsem na krásném místě, ale přebral jsem si toho, že já jsem vlastně chodil do práce, doma jsem pracoval teď takto a potom hrál jsem ve 2 kapelách a už toho bylo prostě moc, tak to ještě jsem měl. Ještě jsem byl s dcerkama, jsem chodil a dcerka říká, musíš se mi dostavit nějaký čas a říkám, co? Samosi a jsem neviděl. Takové. Takže už toho bylo moc prostě a já jsem viděl, že prostě já jsem byl tak zaseklý v tom denním takovém tom životě, v tom každodenním, prostě už mě to ani nenaplňovalo, ani to hraní už potom a já jsem si říkal, že já prostě potřebuju změnu. Ale jako anglicky jsem nemluvil, já jsem vždycky říkal ve škole, že když já budu potřebovat angličtinu někdy v budoucnosti, tam budou také ty, tak se to přeloží a dá se to do ucha a určitě to překládá jako přímo. Takže já jsem se angličtinu neučil a říkám si prostě, potřebuji změnu. A tak jsem to myslím i našim řekl a říkám, že možná bych někde šel, možná se Salesiánama nebo tak. A nějak se to doneslo Magdě Tomaštíkové a ta byla už ve světě předtím, tak ona přišla a říkala, že tady různé komunity, kde ona byla v Anglii, a tak říkala, že bych mohl jít do nějaké té komunity, že by to tak jako zařídila. A tak já jsem si vybral Sion Community, co je u Londýna. A myslím, že ten hlavní důvod jsem si to vybral, protože ona říkala, nemusíš umět anglicky. Že tam budeš jenom okluzat barák. A ono to, pravda to úplně nebyla,
Ale bylo to, co jsem potřeboval právě slyšet tenkrát. Protože kdyby řekla, že musí umět anglicky, tak bych tam nešel. A to za jak dlouho jsi tak jako naučil při uklízení domu anglicky? Bych se zdivil, no. To bylo, ne, asi ve škole jsem se třeba nenaučil nic. Já jsem tam přijel a říkám, yes. Yes. Prostě jenom usmívat se a ano. Ale já jsem se za rok naučil tak, že jsem se mohl domluvit. No, ten první rok byl taky tvrdý, no. Oni už říkali, že už nikdy tak nikoho tak nezeberu. Do té Anglie, to už to tak potom změnili. Jsem si říkal, co no. Tak já jsem se teda odhodlal do té Anglie jet. Mně to ještě potom pomohlo, že já myslím, že já jsem nevěděl, že mě přijali. Tak já, když jsem se tam přihlásil, poslal jsem to, mě tady přeložili, to tady, protože já jsem ani nemohl tu přihlášku napsat. A poslal jsem to, ani jsem nedostal, tak jsem ještě maloval chvíli, jsem dělal a maloval jsem. A teďka nic mě nedošlo a dosti mě potom volal v létě, už jsem tam měl být. A volali mě, tak zebral jsem telefon a říkají, přijedeš? Nějaká Slovenka. Říká, že je tam v Anglii. Říká, přijedeš? Říkám, já nevím, což já jsem nic neslyšel. A ona říká, že už tady máš být, že zkontroluješ svoju tu e-mailovou, tu spam adresu, když teď e-mail nemáme, já to nevím, jak to tak funguje. Tak já jsem se podíval do toho spamu a tam bylo všechny ty odpovědi a takové. A ona se ptá, přijedeš? A já jsem měl prostě jenom minutu na rozhodnutí, tak říkám, přijedu. A já myslím, kdybych měl ten půl rok, kdybych věděl, že mě přijali, na to rozhodnutí tam jet, já možná bych z toho i potom ještě utékl. Ale jak já jsem měl týden, tak říkám, jedu. Přišel jsem doma, říkám, za týden jsou v Anglii, takže to bylo takové, nevím, jak to teda naši zebrali, ale asi dobré. A to jsi měl kolik roku tehda? To mě bylo 20. 20. To bylo 20. Takže od 20 nějakých 4-5 let jsi byl v tom Sionu, nebo díl? Tam jsem byl až 8 roků, takže 2 roky jsem tam vlastně ukluzal ten barák a ten první rok byl hlavně takový důležitý pro mě, že já jsem nemohl s nikým pořádně mluvit, tak já jsem hodně času strávil v kapli a vlastně jsem si začal uvědomit, co je důležité v mém životě. Jsem tak o tom přemýšlel, že aj ty kapely a takové, ty dcerky nebo tak. A říkal jsem si, že ten Bůh tam prostě asi musí být víc. A že já jsem vždycky tu víru měl, ale nikdy to nebylo vlastně tak na tom prvním místě. A když jsme hráli s kapelu, tak já jsem vždycky chtěl tak pro toho Boha hrát, ale když už on mě něco říkal, co se mně nelúbilo, tak už bych do toho nešel. Že ten Kristus tam nebyl na tom prvním místě a v té Anglii už se neměl na výběr. Tak už jsem prostě s ním tak seděl ten každý den a říkám, jediný, kdo mě rozumí tady teďka je ten Bůh, tak já si tak jako asi povykládám s ním, no. A pomalu to začalo měnit můj život, že prostě začal jsem různé to, já neřekl bych, že jsem byl v depresi, nebo prostě jsem nebyl úplně šťastný, naplněný a tam se začalo měnit, že prostě tam ta radost začala do toho srdce jako chodit, já teď překládám z angličtiny, že mě to začalo naplňovat teď takto víc a přestože jsem neměl tu kapelu, neměl jsem tu dcerku, neměl jsem auto, takže to bylo takové, a měl jsem toho Krista teď takto a to mě stačilo tenkrát. Tak proto jsem tam zůstal ještě ten další rok, no. A pak jsem tam zůstal ještě dalších 6 roků, takže dohromady 8 roků. A než se dostaneme ještě k těm františkánům, to je docela toto zajímavé, tak náplní poselství té komunity Sion je jaké? Tak to je evangelizační komunita, oni jezdí do škol, tak ten dům, co tam mají vlastně na duchovní cvičení, že lidi přijdou tam a stráví tam nějaký čas a mají tam přednášky a takové, tak my jsme jenom ukluzali ten dům a starali se o ty hosty, takže to bylo takové normální. Ale ten zbytek té komunity, oni dělali misie ve farnosťách, ve školách. Ale byli to jakoby laici? Nebo, laická komunita, tam bylo pár knězů, ale většina to byla laici. A hodně tam bylo mladých lidí, co tam přišlo na rok a potom odešlo, že vlastně ten rok byl takový, oni tomu říkali foundation year, že taková základna pro ten život, protože kdekoliv jdeš potom, máš vlastně ten rok, co strávíš s tím Kristem, dáš svou víru jako na takové podstatné místo, a prostě se trochu vzděláš i v té víře, i v tom světě, ale i v té práci vlastně, že děláš tu misijní prácu. Takže jsme chodili do škol, do středních škol a hráli jsme hudbu a trochu divadla, nějaké kázání a takové, modlili se za ty děcka tam, takže to bylo krásné, proto jsem tam zůstával ještě trochu dél, no. A potom teda v rámci toho, když jsi byl
v té komunitě, tak předpokládám, že v rámci nějaké této misie spotkal ty františkány. Přesně tak, no. Jak jsem tam byl, to už byl už, myslím, druhý rok a já jsem tam my jsme měli takovou misiu v Londýně přímo a tam bylo, tomu se říká Spirit in the City, duch ve městě a tak my jsme tam tenkrát umývali nohy. Takové náhodné, umýváš nohy náhodným lidem a pak máš krásné konverzace, jak se tomu říká? To je české slovo. Konverzace takové. A to je to pak pěkné, ale teď tam byla taky vlastně nějaké pódium a teď tam byl taky Boris, tam začal hrát takovou jazz bass, jazzovou basu a podíval se a on má hábit a on začal rapovat. Že on hrál na basu a začal rapovat. A to byl jeden z těch našich bratrů, otec Stan Fortuna. Si říkám, kurník, tož to tak? Jsem ještě neviděl. Že? Takže prostě mnich, který hrál na basu. Mnich hrál na basu, ale dobře hrál. A přitom rapoval, on ještě mu dávali slova a on ty slova prostě použil v tomto. A tak mě to zaujalo. Možná, když jsem hrál v kapelách nebo tak a celkově to bylo takové světové, tak si říkám, to je zajímavé. Ale s ním jsem nemluvil tenkrát, ale pak jsme je potkali skrze misie, co jsme měli a potkal jsem otce Emanuela, ten je z Londýna a on říkal, my hráme fotbal tam v Londýně, tak když tak přijď. Tak říkám, tak fotbal půjdu hrát, no. Takže jsem začal chodit takto, začal jsem se s nimi tak potkávat a začal jsem vidět, co oni dělají, vlastně tu jejich misi, ale asi nejvíc, co jsem viděl, bylo, že oni prostě nosili ty hábity, oni vlastně nevlastní a nic a byli šťastní a byli strašně radostní a strašně to dávali i tím ostatním lidem, jak se chovali o ty chudé tam. Takže bylo to strašně zajímavé a strašně lákavé, dalo by se říct. Takže tak to se potkal a potom ty další kroky, v čem to bylo? Jako, co jsi proto vlastně musel udělat, aby se teďka dostal tady do toho křesla? Yeah. Já nevím, jak já jsem se tady dostal. No. To nebylo. Takže to ještě tak mimochodem, že to bude taková jako rodinná, taková beseda, že tady je plný sál. Takže ty další kroky byly vlastně pro mě, já jsem první hlavně, jak mě to začalo zajímat, tak já říkám, tak Pane Bože, tak možná jo, ale já nevím. A tak jsem říkal, já počkám 2 roky a jestli je to povolání, jestli je to od Boha, tak za 2 roky to tam bude. Tak 2 roky jsem tam byl v té Anglii a ještě dělal jsem ty různé takové ty misie s tím Sionem. A po 2 rokoch říkám, tak možná ještě 2 roky počkám. A jestli je to od toho Boha, jestli je to opravdu, to tam bude. Tak jsem počkal další 2 roky. A po těch dalších 2 rokoch jsem říkal, jsem takového duchovního vůdce, takového člověka vlastně, který ti pomůže vlastně vidět tu cestu. Někdy to prostě sami nevidíme. A tak mu říkám, tak jako furt tam ještě je to povolání asi, a já počkám ještě další 2 roky. On říká, zavolaj jim. Říkám, ne, ještě počkám chvíli. Říká, zavolaj jim. Tak jsem zavolal tenkrát a začal jsem tam chodit víc, to je už nejenom hrát fotbal, ale zajímat se a pomáhat vlastně v té kuchyni pro bezdomovci, co oni tam měli. A pomalu jsem zjišťoval, že prostě toto mě fakt naplňuje. A to už jsem potom až z té Anglie, protože my jsme dělali ty misie do těch škol a takové a já jsem zjistil, že mě naplňuje prostě tam být a tam vlastně nosit toho Krista tím lidem, zvlášť těm, kteří o něm pořádně neslyšeli, nebo takto. A vždycky tam byla taková touha pro ty, co do kostela nejdou. Protože my jsme taky, vždycky jsme hrávali metal a takové, já myslím, že jsem to vždycky také nějaké to povolání měl, že já jsem chtěl moje spolužáky, aby oni měli stejnou radost, jakou já mám. A tak já jsem vždycky tíhnul takto k lidem, co prostě do toho kostela nejdou, ale taky můžu mít radost, kterou Kristus dává. A tak mě prostě potom, jak jsem viděl ty bratry, jak oni pracují s těma bezdomovcama, tak to bylo pro mě takové velice naplňující, že vlastně promluvit si s tím bezdomovcem a slyšet všecko, s čím on prochází a prostě jenom někdy si vyslechnu, někdy ani neříkáš nic, že prostě tam být pro toho člověka. Takže to bylo velice naplňující a tak mě to pomalu tomu jako to tak táhlo. A jak jsem začal už tam chodit víc, tak jsem se rozhodl, že nemůžu vidět, dokud to neskusím. A tak jsem se potom přihlásil a jel jsem do té Ameriky
to zkusit. Ne, fakt zajímavé, nevím, na co se mám ptat teďka. Každopádně dojel jsi do Ameriky a teďka vlastně, nevím, jak to je u Františkánů, ale vím, že vlastně, nebo to je tak všeobecně známe, že pokud se člověk chce stát vlastně mnichem, tak potom skládá nějaké sliby, že jo, a ty mají určitě nějaké fáze. A platí i takové, třeba když jde člověk do semináře, že jo, tady třeba u nás, tak je vlastně první v tom nějakém 0. ročníku a potom třeba postupuje dál. Jak to je u Františkánů? Tak u Františkánů máme vlastně, že tam máš postulát, což je prostě takový rok, kdy se prostě ptáš. Že tam vlastně strávíš s nima ten život, ale nejsi ještě tím bratrem, takže nosíš normálně bílou košulu a šedé gatě. Oni si nás vždycky pletou s mormonama tam. Nebo i s těma svědkama Jehovovýma. Takže vždycky to je takové zajímavé. A to je, myslím, že aby se taky učil pokoře trošku tam. Ale jakoby trávíš tam ten veškerý čas už s nima. Trávíš tam ten čas s nima a pracuješ s nima na stejné práci, co dělají. Vlastně už chodí za těma bezdomovcama, už se staráš o ně, už pomáháš v té kuchyni pro ty bezdomovce. Takže ten první rok je takový prostě přípravný, dalo by se říct. A potom je vlastně noviciát, kdy dostaneš hábit a dostaneš jeden hábit a dostaneš nové jméno. Vlastně dostaneš novou misi. A ten noviciát je potom úplně jiný z toho postulátu, že prostě tam potom strávíš ten rok, to je takový jak kdyby roční duchovní cvičení. Že prostě strávíš... Jakoby přísnější, nebo jako v čem? Aj přísnější, ale spíš, že nikde nechodíš a vlastně studuješ různé, třeba toho Františka, učíš se o tom Františkovi, jak on žil, učíš se o tom vlastně aj různé věci, jak třeba mluvit s těma bezdomovcama a takové. Takže takový rok prostě, kdy poznáváš hlubějc v sobě, jestli tě Bůh volá, to takto. A snažíš se rozpoznat v sobě a odezdat se podle toho, jak on volá. Takže většina bratrů, co se přidá, v tom noviciátě potom odejde. Nebo ne většina, ale hodně, protože to je takový rok, kdy oni zjistí a fakt, jestli je to jenom prostě ten hábit vypadá dobře, nebo chci hrát na basu a rapovat, to asi nechci. Ale že to je už takové, už začne být to také opravdové. Takže je postulát, to je 1 rok, potom je noviciát, 1 rok, a potom noviciátě už skládáš nějaké sliby? Po noviciátě už skládám sliby, stejné sliby, jaké jsem složil teďka. Vlastně sliby čistoty, chudoby a poslušnosti. A skládám je, po noviciátu je skládám na 1 rok. A potom po roce já je obnovím. A potom je zase obnovím, takže obnovím vlastně 4krát. Mám 4 roky vlastně ještě furt zjistit, jestli to fakt je to, co Bůh volá. Že tam máš vlastně hodně možností odejít, když si nemyslíš, že tě ten Bůh volá. Takže tam máš 4 roky, někdy to prodluží i na 5, když si myslí, a protože ta komunita vlastně taky, že to není jenom moja volba, a je to taky volba té komunity, takže oni poznávají, jak to žiješ. A třeba teďka jsem měl bratra, co tam se mnou šel před 6 rokama, a teďka mu řekli, že prostě ty věčné sliby nebude dělat, protože to není pro něho. Takže oni se nebojí a někoho poslat pryč, pokud si myslí, a že by to třeba ten celý život nežil. Takže on jakoby chtěl, on tam strávil těch 6 roků až po ty věčné sliby v podstatě, a oni mu pak řekli, že... Ano. A oni mu to vysvětlili proč, a on věděl, že a to je někdy také těžké, a někdy zase ogaři, kteří zase nechcou, a ta komunita se zase myslí jako, já myslím, že toto je pro tebe, ale oni vlastně nemůžeš nikoho donutit, že? Takže ten člověk odejde. Taky jsem měl jednoho takého bratra, když jsme si všichni mysleli, že ten bude bratrem navždy, a před 2 rokama taky odešel. Takže je takové, že ten proces je takový, je otevřený a je to vlastně poznávání sama sebe, ale taky z té komunity. Že oni poznávají, jestli toto je pro tebe. Že jak to žiješ, ten život a takové. Takže ty jsi teďka teda v té fázi, že jsi to 4krát, po 4. obnovil, a těm 4. slibům se říká věčné sliby? Věčné sliby. Ano, věčné sliby. Takže vlastně obnovíš 4krát na rok, a když se rozhodneš nežít ten život, tak potom vlastně, jak to vyprší ten rok, tak můžeš odejít. Ale potom máš ty věčné sliby, kdy už prostě slibuješ na celý život. Že uděláš vlastně to
dáš ty sliby. A to jsou stejné sliby, vlastně ta čistota, chudoba a poslušnost, ale už je tam jiná milost. Že vlastně, že tu milost dostaneš už na rok, prostě Bůh ti dá, co potřebuješ, abys to žil. Takto. Takže a pak už není cesty zpět. Takže teďka už není cesty zpět. Už není cesty zpět. A ještě ty jsi tady zmínil, když jsi byl tady na Valašsku, takže řešil jsi nějak, jestli to povolání, jestli je to povolání nebo není. Tady většinou, když se řekne povolání, tak se myslí pouze, jakoby, jestli mě, nebo jestli nás Pán volá jako ke kněžství. A ty jsi to tak také cítil, nebo jako přemýšlel jsi nad tím, že budeš kněz, farář, anebo jako tehdy tě asi mnich nenapadl, že jo? Ale můžeš to třeba trošku jako třeba rozvést, jaký je třeba potom rozdíl mezi mnichem, knězem? Jo. Tak já už jsem viděl asi, už hodně brzo jsem viděl, že teda knězem být nechci. To tam vždycky tak nějak bylo. Takže potom, když jsem pocítil to povolání tím františkánom, já jsem nevěděl, že tam je nějaké povolání bratra, tak já jsem si říkal, že asi budu kněz, no tak já nevím, no. Tak já nechápu to také nevíš prostě. A tak jsem tam šel s tím, že já si budu tím knězem. A jak jsem tam přišel, tak jsem vlastně poznal, že tam je to povolání toho bratra, který je vlastně, že není kněz, ale on vlastně plně se odevzdá tomu Bohu, aby sloužil těm chudým. Jak svatý František, on vlastně knězem taky nebyl, ale on vlastně sloužil těm chudým. A já jsem to vždycky viděl, jak vidím ty naše kněze, oni vždycky zpovědí mají, mše mají, oni jsou prostě rozlétaní to takto, což je důležité a pěkné, ale ti bratři, co jsou na celý život, tam vlastně jsou v tom domě a starají se o ty chudé kolem toho domu. A oni vlastně přinesou takovou stabilitu do toho domu františkánského. Jasné. K té náplni františkánské se potom dostaneme v té druhé části, ale teďka ještě na konci mě zajímala jedna otázka a teď jsem ji zapomněl. Co se týká třeba nějakého studia, teologie nebo něco takového, tak je to také nějaké jakoby kritérium třeba dosáhnout nějakého, řekněme, vzdělání třeba v nějaké oblasti, třeba v té teologii nebo tak, aby se třeba člověk mohl tím bratrem stát? To tam není, jedině musíš hrát basketbal a rapovat. Paráda. To se nás vždycky, to je první otázka, co se nás ptají, jestli hrajeme basketbal nebo to. Já už tam učím fotbal pomalu, ale trvá to chvíli. Ne, to tam není, že vlastně ti bratři, a ti svatí bratři, co byli od kapucínů, protože my jsme vyšli z kapucínů, tak my vždycky slavíme ty kapucíny, ty bratry, protože my vlastně žijeme stejný život, dalo by se říct. Tak ti bratři třeba 40 roků prostě sloužili u těch dveří, 40 roků vařil, 40 roků chodil a žebral. Že ti bratři byli jednodušší takto vlastně, že nebyli studovaní, ale potom byli svatí, protože vlastně žili ten život na těch ulicách, bylo to strašně krásné. Takže jako bratr já jsem měl nějaké základní takové, vlastně učí se o tom Františkovi, učí se, aby neříkal nějaké blbosti, to já jsem nikdy pořádně nenaučil, tak já musím opatrně. Ale potom už nemá žádné jako víc studování. Ale je tam třeba možnost pro ty bratry, že kdyby chtěl si třeba udělat nějaké, že bys jako nějakým, co třeba, nebo malířem nebo něco takového, nebo prostě takové praktické věci, že si můžeš jít na nějaký ten kurz nebo takového, protože potom to můžeš využít vlastně v tom domě, nebo to takto. Nebo máme bratry, kteří vlastně se starají o peníze, což je asi největší jako takový trest pro františkána, starat se o peníze. Ale někdo se o to starat musí, když nám lidi dá, protože všechno, co máme, je vlastně z darů. Takže oni potom můžou třeba si udělat nějaké finanční jako to, aby věděli, jak s tím pracovat. Takto. Takže tam jsou možnosti takto, ale není to, nemusíš. A hlavní je prostě, abys miloval ty lidi a staral se o ty lidi na té ulici. Jasné. Díky moc za vysvětlení a ještě taková doplňující otázka. Kdybych třeba teďka se rozhodl, že bratrství úplně skvělé, super, slíbil jsem, mám ty věčné sliby, čistota, poslušnost a to třetí, to bylo? Chudoba. Aha. Tak kdyby si třeba teďka řekl, ale přece třeba ta kněžská služba, že by mě to lákalo, tak je tam třeba ta možnost, že by se třeba jakoby stal knězem později? Ta možnost tam je, kdyby a Bůh někdy si volá, když vidí, že tam třeba není dost kněží, třeba v té Americe tam není
až tak moc. Většina našich bratrů jde na kněžství, asi 70%, a nás bratrů navždy tam je tak míň. Ale kdyby si Bůh povolal, tak já můžu na to kněžství taky jít, takto, ale zatím je to takové jako jednoduché pro mě, že tím bratrem, no, tak uvidíme. Dobré odpoledne, ještě jednou. Vítáme vás u druhého bloku. Jak se to řekne? Já nevím. Druhé části. Děkujeme za písničku. Vlastně, když tak to skládáš, teď mi tak napadlo, tak taková běžná otázka pro umělce, jakoby tu inspiraci bereš jako v čem? Jako, i třeba jako v tom, co děláš, nebo třeba od ostatních lidí, nebo třeba v té samotě? Tak to tak různě. Já myslím, čekám na tu můzu většinu, tak podle toho, co se vlastně, čím procházím, koho potkám hodně často, nebo co se děje, že vlastně různé písničky jsou různé zážitky s různýma lidma, když jsme někoho potkali, nebo když jsme se na někoho modlili, nebo když jsme potkali nějaké ty lidi na té ulici. A prostě něco, co tě zasáhne, tak já většinu, nebo často to buď napíšu aspoň do nějakých veršů, a potom oni to dělá trochu problém to jako dát potom do hudby, ale mám keresy, které jsem potom aj zhudebnil. No a mě to vlastně pomůže vlastně ten zážitek prostě prožít tak víc, takto. A potom vlastně aj z toho tam jsou vždycky nějaké nadějné takové, jak kdyby lekce, dalo by se říct, že co se z toho poučíš, nebo co vidíš, ten Bůh v tom životě dělá. Takže... To je super. A máš třeba potom jako možnost třeba i jako v rámci svojí každodenní praxe, jako nevím, třeba zahrát si to někde, nejenom třeba v pokoji, u postele, ale ty kolikrát nemáš postel, že? Tam se také dostane, ale... Nemám. Ale takže jako a možnost takto zahrát si to na nějakých, nevím, worship nights nebo nějakých takových třeba událostech, co děláte, tak prezentuješ takto své písně někde? Někdy taky hraju já ty písně nemám moc také worshipové, vlastně to je spíš takové zamyšlení, než přímo modlitba k Bohu. Mám aj pár takových, takže tam to moc nehraju, já hraju hodně teďka vlastně aj s ogarama, s bratrama, říkám jim ogaři, oni to neví. S ogarama hráváme tak chvály a takové, tam hodně často hrávám třeba na basu, protože ty moje písničky tak na to přímo nejsou. A oni jsou taky některé směřované vlastně k jinému obecenstvu, dalo by se říct, takto, protože já jsem vždycky tak jsem to vždycky viděl. A tak já hrávám, sem tam, když máme ty hlavní takové, ty svátky díku vzdání a Independence Day, jak se to řekne, Den nezávislosti a takové, tak tam často hrávám právě pro ty lidi z té ulice, tak tam hraju tyto písničky, nebo tak s bratrama dohromady, no. To je super, takže vlastně k té prvotní inspiraci se dostáváš. Ten bratr, který tě inspiroval, co rapoval a hrál na tu basu, se jmenoval Sean? Ne, to byl Stan. A hrál na basu, ty už také hraješ a rapuješ? Nerapuješ. Ne. Na tu basu já hraju jenom jako tak. Takové jako jednoduché. Určitě se k tomu někdy dostaneš ještě, věřím, že budeš super basák. Ne, že bys teď nebyl, ale každopádně já bych se chtěl zeptat takovou první otázku tohoto druhého bloku. V prvním jsme tady mluvili o tom, vlastně jak se s tím Františkánům dostal, co a jak. Často jsi tady zmiňoval, že pracujete s bezdomovcema, pracujete s lidma na ulici, také nevím česky, pardon. A co je vlastně takové jakoby poselství nebo možná poslání Františkánů a v čem se třeba liší to vaše zaměření nebo to vaše poslání těch šedých Františkánů od třeba Františkánů jiných, od kapucínů třeba? Tak velký rozdíl tam je potom vlastně naše hlavní poslání je práce s chudýma a evangelizace. Takže to vlastně, a potom vlastně každý dům to má už podle toho, kde jsme, takže my musíme mít dům v chudých čtvrťách, nebo ve čtvrťách, kde je prostě chudoba, nebo prostě něco takového. A podle toho už potom my tu naši vlastně tu evangelizaci nebo tu práci s chudýma, už podle toho vlastně vidíme, co je potřeba právě v tom. Promiň, že tě do toho skáču, ale když říkáš v chudých čtvrťách, to je pěkná vlastina, tak
Tak třeba když se stane, nevím, v průběhu nějakého prostě urbanismu, že prostě ta čtvrť se naraz stane jakoby nechudá, tak vy se jako musíte přesunout? To je jako Ano, podmínka? Ano. No, ano. Pak se musíme přestěhovat se někde, kde je to chudší. A vypadá to, že Londýn možná budeme muset opustit tam, kde jsme, protože tam ta olympijská vesnice tam přinesla hodně takového zlepšení, takže možná, ale tam je hodně chudoby ještě v Londýně jinde, takže spíš někde jinde v Londýně. A Harlem taky, Harlem, který, když jsme se tam nastěhovali před 30 rokama, tak policajt by tam neprojel a teď už se tam stěhují bohatší lidi, už je to mnohem lepší, už je to bezpečnější, tak nevíme, jak dlouho tam ještě můžeme dostat. Harlem je vlastně čtvrť v New Yorku. Jo, na Manhattanu. Ano, na Manhattanu, jo, super. No, tak tím se dostáváme k další otázce. Kolik vlastně máte domů po celém světě a kolik vás je v tom řádu? Jsem propral z matiky v 6. třídě. To je skoro. My máme, já myslím, že kolem 7 domů kolem New Yorku, takže asi 5 v New Yorku přímo, v různých, že máme na Manhattanu, 2 v Bronxu, pak jeden v Yonkers a pak jeden na severu v Newburgh a pak máme 2, a pak máme 2 v New Jersey, což je jenom nějakých 20 minut od Manhattanu, tak tam máme 2 domy. Pak máme 2 domy v Anglii, v Londýně a v Bradfordu, pak máme v Derry, Northern Ireland, Severní Irsko, a pak v Limerick v Irsku, takže 4 v Evropě, takže tam, a ty jsou drsné teda ty, zvlášť ty irské, tam je to takové jiné. A pak máme v Kalifornii, teď Oakland, a Nové Mexiko, Albuquerque, a pak máme v Hondurasu, ve Střední Americe a v Nikaraguji. A ve všech těch domech je stejný řád, předpokládám. Jako, samozřejmě to nějak asi pracujete s jinýma lidma, že jo? Protože chudoba v Hondurasu bude asi jiná než chudoba v New Yorku. Že to bys taky to je taky vlastně ten základ je vždycky stejný. To já už vlastně, nevím, jestli to máš to potom později, nebo já to můžu říct teď. Vlastně ten základ toho dne vlastně je těch 5 modliteb. A že vlastně první modlitby dohromady máme v 6 ráno, tak v 6 ráno přijdeme do kaple a máme modlitbu se čtením, pak máme hodinu tiché meditace, každý sám, takže můžeš být v kapli, můžeš jít do svého pokoje, většinu lidí na kafe. V Americe kafe je benzín, že vlastně jdeš první ke kafi a pak se můžeš teprve modlit. A potom v 7:30 je další modlitba, společná ranní modlitba a potom následuje mše každý den. A pak další modlitby jsou ve 12, je ta denní modlitba, to je taková krátká před obědem a další modlitba je v 5, to je ta večerní a tam máme potom hodinu adorace každý den. Od 5 do 6, pak je večeře a pak je kompletář většinou v 9 hodin večer a růženec. Takže to je vlastně takové, a to je v každém domě stejné. Něco se trochu změní, třeba v Hondurasu, oni začínají už v 5 ráno, protože to slunko tam vyjde trochu dřív. A pak už to potom zase jdu spát trochu dřív. Takže tam je to trochu jiné. A nebo v domech takové, v kterém bývám já, v tom Bronxu přímo, to je takové hlavní centrum a tam je tolik práce, že vlastně ten kompletář, tu noční modlitbu, kterou normálně máme v 9, my máme hned po večeři, 7:30, protože ještě jdem pracovat. Takže takové jiné. To mě napadá, kdy tam stíháte vlastně dělat všechno to ostatní. No každopádně ty jsi říkal, OK, staráme se o chudé, ale jako, jak konkrétně, jako, co přesně děláte, nebo co jim nabízíte třeba tady těm bezdomovcům a za jakých, já nevím, může k vám přijít jako úplně každý, pojďte mě pomoct, nebo máte tam nějaké, to zní blbě, ale jako podmínky přijetí třeba, můžeš to víc rozvést? Jo, to jsou dobré otázky. Tak každý vlastně dům má tu službu podle toho, vlastně každý dům se sejde dohromady a každý rok a prostě jde a přemýšlá o tom vlastně, co se musí v té čtvrti dělat. Takže třeba v tom Bronxu, kde já bývám, my máme ubytovnu pro bezdomovce. Tak my se staráme právě o ty bezdomovce, protože tam potřeba tam mít nějaké pěkné ubytovny. Ale máme další dům hned na stejném bloku, jenom na druhé straně a ti se starají o mládež. Takže hrajou basketbal, mají kluby a takové, takže ti se starají o takové. Pak máme, hodně našich domů dělá soup kitchen, vlastně také kuchyně pro bezdomovce, tak se věnuje to tomu 1x, 2x, 3x denně, 3x za týden nebo něco takového. Takže to záleží potom na těch domoch. V Nikaraguji hodně se chodí do věznic,
že chodí a scházejí se s těma vězněma a mluví s nimi a prostě modlí se s nimi a tak. Takže každý dům to má trochu jinak. A třeba já jsem býval teď už ve třech domoch a ten vlastně teďka je v tom Bronxu, tam máme tu ubytovnu pro bezdomovce, což se tomu říká suchá ubytovna, že to je vlastně, nesmíš tam být, musíš být bez alkoholu, bez drog. Takže vlastně každý den děláme alkohol test, každý den děláme drug test, většinou jenom pro jednoho člověka ten drug test je náhodný takový, takže oni, aby tam mohli být, oni tam můžou být až 6 měsíců. Takže oni, když přijdu, tak my jim dáme ty pravidla, oni je podepíšou a vlastně to jim umožní tam být, když podle těch pravidel jdou. Takže je taková ubytovna, která je strašně rozdílná od těch newyorských ubytoven, protože většina ubytoven je prostě, že tam můžeš žít jakkoliv, můžeš mít alkohol. Jako těch světských, nebo jak to ano. Jako co město má. A tam už potom se krade, oni tam mají všichni zpívají v jednom pokoji a tak, zatímco my máme pro ně každý má pokoj a takové, takže nám se to točí, když někdo odejde nebo když někoho musíme vyhodit, tak za 2 dní už jsme asi plní. Že tam je to hodně teďka protože oni ví, že to je dobrá a bezpečná ubytovna. A můžu tam zůstat 6 měsíců, takže za 6 měsíců si většinu, hodně podle toho, ještě tam 2 druhy bezdomovců, ale podle toho, jak jsou, tak si třeba najdu prácu a vydělají si trochu a najdu si nějaký byt a postaví se zpátky na nohy, takto. Takže je tam ta možnost. To mě tak evokuje k otázce, už se tam třeba někdy stalo za tu historii, že třeba se z nějakého takovéhoto člověka v nouzi stal třeba bratr Františka? To asi přímo ne, teda ne, že bych věděl tam v New Yorku, protože ta chudoba a ty drogy už potom, to už se těžko potom dostává hodně zpátky. Takto. My máme krásné příběhy, byl tam borec, co tam šel a byl v gangoch a byl střelený dozad, takže mu říkali, že už nikdy nebude chodit, že má páteř poškozenou. A on potom skončil v naší ubytovně, to jsem tam ještě nebyl, ale on se tam vlastně obrátil, vlastně našel Krista, našel naději ve svém životě a teď chodí o berličce a říká, že prostě s Bohem není nic nemožného, takto, potom se nechal pokřtit a výborný. A on říká taky, že když nezměníš s kam asi, tak se nic nezmění. Že vlastně hodně těch bezdomovců, když třeba přijde a dostane se z těch drog nebo tak, a pak se vrátí do stejného toho sousedství, toho neighborhood, tak se dostanou zpátky do stejných takových těch. Tak on říkal, že on musel změnit kamarády, musel změnit různé věci, aby on mohl ten život žít. Ale on je takový úplně strašně nadějný, taký borec, Lawrence. Takže... To je úplně super, jeden ze super příběhů, ke kterým se potom určitě ještě chceme dostat, ale já jenom teďka ještě jsem chtěl trošku ještě k tomu františkánství. Ono to trošku v člověku vyvolávají třeba slovo milosrdenství a takové. A vím, že ty tu otázku možná slyšíš rád, ale ono právě, když si řekneš jako milosrdenství, přijímáme všechny a tak, ale musí být těžké, třeba jako konkrétně jako pro tebe zažil situaci, že prostě vidíš tam fakt člověka v nouzi, ale prostě skrz nějaký váš řád nebo nějaký, jak to říct, prostě nějaké pravidla musíš říct, OK, promiň, ale já tě nemůžu přijmout, protože prostě jsi na drogách, tak přijmeš dalšího. Nemáte třeba tady s tímto jako problémy, no třeba nějaké vnitřní boje, že na jednu stranu OK, jsme milosrdní, ale na druhou stranu jako řád? Jako víš, kde směřuju. To my jsme mluvili, tak on ví. Je to hodně často teď takto a zvláště hodně těch lidí, potom oni, když ví, a když my tam máme různé takové, že oni můžou přijít na různé katechezy a takové, takže ví vlastně něco o naší víře, tak oni potom, když je musíš třeba vyhodit, protože porušili ty pravidla, tak oni potom ví přesně, jak na tebe jít a říká, že jsi milosrdný a takové. A to je vždycky těžké. A vyhodit někoho z ubytovny pro bezdomovce je vždycky strašně složité, ale pokud ten člověk se nechce změnit a potom to naruší všem tím ostatním, co se chcou změnit, nebo tam to jsou, tak potom vlastně tam už ani není pořádně jiná možnost. Tak to vlastně ukázat mu, že ty vlastně svým chováním říkáš ne.
A já potom vždycky, zase měli pár takových mladých hogarů, a to je třeba v té naší ubytovně pro bezdomovce, protože tam má striktní pravidla, ale ty pravidla zase pomůžou někomu se dostat zpátky na nohy. Ale pak máme ty kuchyně, kde přijmeme každého a tam už to je potom, už každý může přijít. A v té ubytovně je to takové, nám tam přišli mladí hogaři 20 roků a byli úplně po drogách, úplně ta hlava už jim pořádně nesloužila a oni prostě pravidla nedokázali dodržovat, ani nevěděli jak. Oni to v životě nezažili, tak to v životě nedokázali. A takového člověka si říká, že ta naše ubytovna, že to není pro něho, protože my mu nemůžeme pomoct, to takto, ale přemýšláš, kde on pak může jít. A s tím jsem bojoval nejvíc. Asi já jsem musel jednoho takového vyhodit. A my je potom nasměrujeme do různých jiných takových těch ubytoven. Ale je to tvrdé, protože si říkáš, když my mu nepomůžeme, kdo mu pomůže, ale zase, když mu pomůžeš, tak potom nepomáháš tím ostatním, co tam jsou. Takže to je takové, to jsou těžké volby a vždycky je tam taková bitva. Teď tak to asi. Je to, že musíte se modlit, rozlišovat vlastně jako věc. Jasné. No a ty jsi říkal, že třeba potom i někde třeba jako směřujete, tak máte jako třeba připravený i nějaký, jak to říct, iniciační třeba program pro tady tyto lidi třeba, nebo nějaké takové rady, tipy, nebo jako jak se třeba znova uchytit, nebo nějaké pomocné záchytné body. I tady toto třeba připravujete v rámci nějakých preventivních třeba programů nebo misí ve vaší komunitě? Tak zase každý den to má trochu jinak, tak já můžu mluvit jenom z mojí vlastně zkušenosti z tu ubytovnu. A my tam máme různé večery, kde oni můžou se třeba dívat na fotbal, nebo americký fotbal, nebo Yankees, ten, jak se mu říká, baseball, ten nejhorší, v New Yorku, celý New York se zavře. Takže oni můžou, ale taky mají vlastně večery, kdy mají katecheze, že když oni chcou, můžou přijít a můžou se učit vlastně o víře. Měli jsme tam víkendy AA, nevím, jak se tomu říká tady, to Alcoholic Anonymous, že proti alkoholové takové, aby se dostali, nebo takové. A pak tam máme, ještě abych tak řekl, ta ubytovna je noční, že vlastně oni přijdou večer, mají večeřu a pak tam můžou být večer přes noc a odcházejí brzo ráno, kolem 7 hodiny ráno. Takže přes den oni musí být někde jinde. Takže většinou hledat si práci nebo něco takového. Takže oni tam toho času tak moc nestráví a přes den a musí už prostě se trochu iniciovat taky, ale máme různé letáky a takové, kde oni můžou si tu práci hledat. A teď tam máme třeba takového člověka, jeho syn tam kdysi byl v té ubytovně a taky byl na drogách, taky potom odešel a teď jsme se dozvěděli, že on umřel, že se předávkoval a ten jeho tata, ten jeho otec se prostě cítil, že chce pomáhat teďka. Takže on tam chodí každý týden a vlastně on byl učitel španělštiny, tak on vlastně učí pomáhá tam je 70% teďka Hispánců vlastně v New Yorku a v naší ubytovně, takže on jim pomáhá najít si prácu, napsat si všelaké ty přihlášky a takové a různé takové věci. Takže máme různých takových lidí, nebo různé takové, a taky vlastně máme ty dobrovolníky, co tam třeba jsou na rok v té ubytovně a ti s nima třeba jdou, když musí jít k soudu, tak mají někoho, kdo s nima třeba půjde a pomůže jim to takto. Takže my zkoušáme to takto, ale záleží to taky na nich, jak moc chcou pomoct. A třeba konkrétně tvůj den vypadá jak? Protože teďka jsi nám tady vyjmenoval strašně moc vlastně aktivit, které děláte. A ty si třeba můžeš zvolit, třeba řekneš si, teďka chci být v kuchyni, nebo teďka chci být prostě tady vyloženě na recepci, nebo teďka chci pomáhat, jako chci hrát s okrama basket, nebo jak vlastně konkrétně třeba tvůj den vypadá, tvoje úkoly, co ty máš na starosti? Tak můj den, každý vlastně v tom domě, co my býváme, máme svoje vlastně takové zodpovědnosti, a také hlavní zodpovědnosti vlastně za ten dům. Vaříme, střídáme se ve vaření, takže někdy je to dobré, někdy to není nejlepší, někdy je to spíš také postní, ale třeba řízek tam mají rádi. Já teď dělám každý týden řízek, protože jim to fakt chutná. Takže to vaření třeba to se střídá, ale každý má zodpovědnost nějakou, takže buď někdo se stará o auta, co máme, protože v Americe bez auta se pořádně nikde nedostaneš, takže o auta, které dostaneme, většinou jsou to staré auta, 200 000 mil už,
takže to už potom, všechno ti to bliká, to je takové letadlo. Je takové, takže někdo se o to zkouší starat, někdo se stará o jídlo, vlastně, aby jsme měli to jídlo i pro ty bezdomovce teďka, i pro nás, někdo se stará, co tam ještě máme, různé, někde je vlastně vedoucí v tom domě, tak se stará vlastně o ty bratry a o všechno, co je potřeba. Pak máme, je tam, teď někdo dělá údržbáře, někde je údržba, to jsem dělal předtím, než jsem byl v Bronxu, tak jsem dělal údržbáře, říkám si jak tata, tak dělám údržbáře. Takže každý má vlastně svou rolu, o kterou se stará vlastně, na které pracuje od těch 9 do těch 5 vlastně mezi těma modlitbama. Takže a potom už si to vlastně podle toho, co máš, tak si to vyřešíš. Já jsem třeba doteďka vlastně v tom Bronxu se staral o jídlo. Takže já musím, my máme různé ty donation, prostě kdy lidi nám dávají jídlo, já to teď musím už nějak najít česky teď. Dárce, ano, máme dárce a oni nám vlastně dávají různé věci raz za čas, takže tam vlastně já to přebírám a nebo jim taky píšu, co potřebujeme, to záleží, kdo ti lidi jsou, někdy máme lidi, prostě jim pošleš seznam, potřebujeme mléko, potřebujeme toto, oni nám to seženou. A nebo máme už takové skupiny lidí, co nám prostě pro ně je lehčí posílat peníze, tak oni pošlou peníze a z toho já potom musím jít nakoupit vlastně pro ten dům třeba na těch 6 týdnů. Takže o to se tak staráme a pak máme ještě, chodíme do různých restaurací a některé domy to mají víc, třeba v Anglii přímo chodí na trh nebo do restaurací a žádají o věci, nebo v Hondurasu přímo na ty trhy a prostě nedali byste něco. V Bronxu už je to zařízené tak, že oni nám, že už máme takovou velkou restauraci, kde oni nám každý týden dají 2 palety jídla, které oni neprodají. Tak já tam přijedu s dodávkou, naplníme to, pak to přivezeme a z toho my máme zeleninu a ovoce a ještě pár nějakých jiných věcí podle toho, co nám dají každý týden. Pro náš dům, pro ten druhý dům na tom stejném bloku, pro ještě jeden dům v tom Harlemu, oni si přijdou většinou, pak pro tu ubytovnu, pro ty bezdomovce a někdy i naše sestry, co máme, ty si taky někdy přijdou. A pak zbytek, co nám zbyde, dáme lidem na ulici, což většinou je nějakých 150 až 200 lidí. Takže to je taková velká operace, tak to jsem měl vlastně já na starosti teďka a tak. No. To je neuvěřitelné, že vlastně nemáte nic nebo nemůžete mít nic a to mě teď napadlo. Jako, co vlastně můžete mít? Jako ty osobně, co můžeš vlastnit? Jako kromě, nevím, habit, trenýrky, tričko, růženec. A co už je jakoby nad limit, nebo co vlastně jako ty můžeš, nemůžeš? Jo, to je dobrá otázka, to je taková těžká otázka. Co tak můžeš mít? Vlastně my máme hodně věcí, co máme k dispozici, které nevlastníme. Že? Takže vlastně... Od těch dárců. A od těch dárců, nebo to takto, že třeba já mám ten hábit a vlastně ten hábit, ten růženec a tak, to je, co mám, pár oblečení a to je vlastně tak, hlavně všecko, co vlastním, můžu mít vlastně propisku svoji nebo takové malé věci, že na tom vlastně moc nezáleží to takto. Ale ostatní věci, co my máme, já je můžu použít, ale nevlastním to, že máme třeba skoro v každém domě v New Yorku, aspoň tam máme třeba posilovnu, protože musíš něco dělat v tom New Yorku, tam nemáš jako, když chceš sportovat nebo něco takového, tak máme vlastně nějakou posilovnu vybavenou od různých dárců, většinou je to také starší, takže já to třeba nevlastním a já to můžu použít. To je takto. Stejně s našima domama, vlastně my býváme v těch domoch, my je nevlastníme, takže když některé vlastní diecéze, některé vlastní lidi, nějaká skupina lidí, takže když biskup, to se třeba stalo v Texasu, jsme měli dům a biskup si říkal, nepotřebuju vás, potřebuju ten barák, tak jsme se museli odstěhovat. Protože my to nevlastníme, ale používáme to takto. Takže podléháte jakoby nějakému jak se to řekne? Provinciálovi, anebo jakoby biskupovi, nebo jak to má? Tak my jsme přímo pod papežem teď, my jsme pontifikální řád, takže podléháme až, jako, že můžeme pracovat, nemusíme se přímo ptát v diecézi, jestli tam můžeme pracovat, ale my se ptáme, protože je to jako fair, to je takto. Ale třeba tu budovu, tu už vlastně oni, jo, to je takto, takže to jsou takové věci, co vlastníme. A vlastně co pomáhá z tu chudobu každého půl roku, a to je dobré vlastně pro každého,
nejenom pro nás, to si můžete tak zamyslet. Každého půl roku vlastně jdeme skrz ten náš dům a díváme se, co jsme nepoužili za půl roku, dáme pryč. A co používáme za toho půl roku, to si necháme. A stejně potom každý si to udělá vlastně ve svém pokoji, že jestli tam mám věci, které mám třeba 2 svetry a jeden jsem třeba nepoužil 6 měsíců, teda, kromě teda zimy, nebo tak ten jeden můžu dát, tak ten jeden dám pryč, prostě to takto. Takže vlastně máš takovou, že si to vlastně, tomu se říká poverty check, že to vlastně tak kontroluješ. A je něco, co jsi třeba vyhodil a fakt jsi to nechtěl vyhodit? Já většinou, když se stěhuješ, tak vyhazuješ hodně věcí. Já moc věcí nemám. Já třeba teďka, já jsem začal dělat se dřevem, vyřezávám ze dřeva, takže takové věci a potom já, když se přestěhuji z baráku do baráku, tak já si potom ty věci nemůžu přenést. Říkám, tak tam musím nechat si. Nebo dlátka, já jsem používal, když jsem býval tam, tak tam byly dlátka, tak jsem používal vlastně, můžu je použít, že nejsou moje, to vlastně asi to vlastně ta komunita nebo tak nějak. A tak já jsem je používal tam a teď jsem se přestěhoval do toho druhého domu a tam dlátka nejsou a tak nevyřezávám. A nebo si můžu vyžebrat, když tak, nějak tak, takže už je to tak, že to mě třeba chybí někdy takové věci. Nevím, čeho jsem se musel. Já jsem tam nepřijal s mnoha věcma, takže... Jasně. To je díky moc, já si to třeba nedokážu představit. Každopádně vlastně... Takže vlastně raz za půl roku děláte takové jakoby obnovy, jako znovu se dostat k tomu, k té podstatě toho Františka. Jasné. Jo. Ono se totiž těch věcí strašně moc nahromadí za chvíli. To je takové. A nám lidi furt dávají věci, protože oni ví, že jsme chudí františkáni, tak oni nám furt nosí a nové hrnce, nové nože a co s tím máme dělat. A toto třeba řešíte jak? Jako máte tam prostě nějaký filtr, jako toto přijmem, toto nepřijmem, protože jestli to chápu dobře, tak vy nemáte vůbec nic, ale z toho, co nemáte, nebo z toho, co dostanete, tak ještě obdarováváte vlastně ty chudé a ty potřebné. Je to tak? Tak jste takový filtr tak vlastně. Jako. Jo. No a my už říkáme, že nám to nedávajte, je to přímo tím chudým. Proč to musí jít přes nás, že? Takto. Protože lidi si myslí, že to přes nás prostě jde líp, to takto. Ale je to takové prostě, že my máme, ještě tam je taková politika, jak v každém tom, takže máš vlastně určitý řád v tom a my máme, tomu se říká, jak se mu říká, chapter, kapitola. Máme kapitolu, že vlastně ta generální kapitola, všetci bratři se sejdou dohromady a volí třeba na 2-3 týdny a volí a vlastně toho vedoucího a takové a velké změny, které máme v těch konstitucích, jak to žijeme, ten řád, tak to se tam třeba může změnit, něco se nemůže změnit, to už podle toho, jaké to je. A pak máme, každý dům má vlastně svou kapitolu raz za měsíc, tak při té kapitole vlastně všetci se sejdeme a máme třeba ten rozhovor o tom, o velkých změnách, protože tam je ta poslušnost furt. Takže když třeba teď jsme si dělali jako ty, jak se mu říká, také železo na okno, aby nám tam nikdo nelézl. Mříže na okno jsme si dělali, a jsme si nechali udělat. A tak to není to rozhodnutí jednoho člověka, který se třeba bojí, ale musíme o tom mluvit dohromady a musíme o tom hlasovat. Čiže vlastně každý má slovo. A ten bratr, a ten kněz má stejné slovo v té kapitole. A ten, co vede ten dům, my mu říkáme služebník, ten nadřazený, tak ten je služebník, tak ten má stejné slovo v té kapitole, jak každý jiný. Takže to je to hlasování takové. A podle toho aj vlastně s tu chudobou už se rozhodujeme a někdo říká, ale já třeba tento hrnec mám rád. Říká, nepoužíváme. Tak ještě je takové, že to bratrské takové rozhodování. Někdy tako tvrdší. Tak třeba prakticky ty máš volný čas třeba na to vyřezávání, protože Ondra je mimochodem strašně šikovný, to vám potom on může ukázat, dělal dokonce oltář, je to možné? Říkám to dobře? Ano. A když jako si představím, nebo když nám tady teďka prezentoval ten tvůj nabitý vlastně program, modlení, služba a tak když člověk stihne takový oltář vytvořit. A třeba jak dlouho ti to trvalo? A vlastně kde na to vezneš, protože na takový oltář jako... Přesně. To jsou dobré otázky. Tak třeba vlastně my máme, když už máš tu svou zodpovědnost,
tak už si potom ten týden, ten den, už si ho nějak sám organizuješ. Že necháš si třeba, protože stáváme brzo, tak někteří ogaři si nechají mezi 4. a 5. prostě na siestu, aby potom nespali při modlitbě. Takže už si to organizuješ ten týden, jak se ti podaří, že vlastně já teďka v pondělí většinu dělám e-maily a takové, což jako františkán to je taky jako trest. Internet a takové, protože my nemáme internet v našem domě, takže musíš jít do té ubytovny pro ty bezdomovce nebo někde jinde, do farnosti nebo někde na internet. Takže takovou práci já dělám většinu v pondělí, v úterý, ve středu mám většinu to jídlo, ve čtvrtek mám trochu volna, pokud nemám další. A nikdy nevíš, kdo se ti objeví, někdo přijede a ty si říkáš, tak jdu si zahrát na kytaru a přijede nějaká dodávka a dá nám jídlo. A já potom musím jít zpracovat, takže už je to takové flexibilní trošku, ale mezi tím si najdeš nějaký čas. Já jsem hodně vyřezával po té večerní modlitbě večer, když jsem mohl, jenom tak jsem si vyřezával nebo tak. Třeba s tím oltářem přímo, já většinu já vyřezávám z toho, co najdu, tak já jsem třeba si vyřezal růženec, a to jsem prostě našel nějaké dřevo tam u nás na baráku a tak jsem to použil. Doufám, že to ničí nebylo. A jak to není podepsané, tak to patří všem, takže tak. Ale ten oltář, právě náš novic master, on viděl, já vlastně teď se stará o novice, on viděl, že vyřezávám ze dřeva, mu se to líbilo a říká, tak kdybys tak chtěl udělat nějaký oltář. Já říkám, oltář, že jsem neudělal oltář. Říkám, nějaký buk, něco použiju, něco najdu, nějaký smrk, kdo ví co, a udělám zkusím prostě udělat, co udělám. Teď jsem mluvil s jedním dobrodincem a on říká, oltář, nejdůležitější tady v tomto celém baráku, já ti seženu ořech. Že tak mě sehnal ořech a říká, a potom jsem viděl, kolik to stálo, on to všechno platil. A jak jsem viděl, kolik to stálo, já si říkám, tyjo, každý řez, jestli já to zkazím, to je peněz. Že si říkám, tak už to nebude takové jednoduché. A podařilo se, já jsem měřil všechno asi 6krát, to bylo strašné. Ale já myslím, že tam ten svatý Josef mě pomáhal asi to udělat ten oltář třeba. A bylo to dobré, ale trvalo mě to třeba skoro rok, protože toho času je málo, tak vždycky jenom, když najdeš nějaký ten čas. Ty naše nástroje taky nejsou nejlepší, co my tam máme, protože to nám vždycky někdo dá, když už to nefunguje. Takže to musíš nějak vyřešit a bylo to dobré, mě to baví. Takže. To musí být úplně fakt jako na pokoru, když prostě pracuješ jenom s tím, co máš. A vlastně ty můžeš, třeba si řekneš, tak teďka bych chtěl prostě, teď by se na něj hodila nová bruska, tak ty jako můžeš udělat to, že zaklepeš na dveře a v vozovkách vyžebráš si brusku. Jako. To by šlo. Klepání na dveře, to už tak, to podle toho, kde jsi. V tom Hondurasu možná zaklepeš na dveře, my spíš zavoláme. My máme ty lidi, co oni čekají, kdy jim zavoláme, aby nám něco dali. Ale když třeba chceš kotuž na brusku nebo něco takového, tak jim zavoláš, oni tě třeba seženou, ale když chceš novou brusku, tak to už musíš se potom skrz tu, už si nemůžeš si jenom tak říct, že chci brusku nebo tak. Už je to skrze ty bratry spolu se rozhodneme, potřebujeme to, nepotřebujeme to, můžeš si někde pošťat, mají to v jiném baráku nebo takového, takže tak, no. Bronx. To je taková obecně známá čtvrt, kde člověk kolikrát na dovolenou nejede. Jak to vlastně, jaký je tam život? Jak je to tam třeba se strachem? Jít jenom tak po ulici, je všeobecně známe, že jsou tam no-go zóny. Jo, říkal jsi třeba v tom Harlemu tehda před 20-30 rokama, policajt ani nemohl projít, že jo? Nebo nechtěl, jo? Jak se vlastně žije tady v tomto a máš třeba nějaký takový příběh zajímavý, když ti třeba jako fakt, že ses fakt třeba bál? Vím, že jsi odvážný, ale neprůstřelná vesta jako je druhá věc, že? My říkáme, že ten hábit to je neprůstřelná vesta, že to nás ochrání trošku. A to nás chrání, protože oni ví, že my pomáháme lidem, takže většinu nás nechají. Ale ten Bronx, máme pár takových sousedství, těch bloků, nebo takových, kde žijeme, které jsou hodně tvrdé. Ten Bronx už takový není, ten byl, když jsme tam nastěhovali, tak tam byly všechny vyhořelé baráky. Vlastně tu ubytovnu pro bezdomovce to se koupilo za $1 od města, protože to bylo vyhořelé a bratři si to spravili, to je takto.
Takže teď už je to lepší v tom Bronxu, ale furt tam tam jsou ty gangy furt ještě takové, že tam statistiky, já jsem hledal nějaké statistiky, já nevím, jestli je to pravda nebo ne, ale tam bylo, že v celém New Yorku každý měsíc asi 30 lidí se zastřelí a teď takto. A New York je veliký, tam je 10 milionů lidí, že, ale furt je to takové tvrdé. Takže tam to střílení to tam je, nám tam zastřelili, nebo nikoho od nás, ale nějaké gangy se stříleli ve 2 hodiny odpoledne v sobotu, přímo před naším kostelem, tam jednoho zastřelili, to takto. Takže a to si potom už vědomí, že to vlastně je takové tvrdé a říkáš si, kdybys tam byl třeba na tom chodníku, tak kdo ví, jestli taky. Je tam někdy jsou lidi střelení jenom jako, jak se střílou gangy a prostě nějaká ta kulka letí a někoho zastřelí. To je takto, takže je to tam furt také tvrdé, ale během dňa většinu my se nebojíme s těma habitama, teď takto, protože, ale jsou tam zóny třeba, tam je tomu říkají hub, to je takové centrum toho Bronxu a tam aj přes den tam vidíte, tam si lidi střílejí heroin navzájem před vama, tam nikdo se neschovává, teď takto. A oni většinou nejsou jako zlí lidi, ale jak mají ty drogy v sobě, tak oni potom neví, co dělají. Takže, a v noci tam bychom vůbec nechodili, ani my, to je takto. Takže je to takové. A pak máme ale různé takové, ten Bronx. V Newarku, kde jsem byl 2 dny, tak tam je to takové drogové centrum a oni vždycky říkají, Bronx je drsný, že? Říkám, nevíš, co se tady děje? Tam my nechodíme v noci ven vůbec, tam my máme velkou tu zeď, a tam je to taky drsné, no. A tak tam jsem ubytoval svou rodinu, když přijeli. No, ale je to takové, je to jiný svět určitě. Je to vlastně, a potom, ale to vidíš hlavně od těch lidí vlastně. My tam máme, často se mě já se teď asi možná rozvykládám, že hodně se mě lidi ptají, proč bych měl někomu pomáhat, to nic nedělá. Když já pracuji tvrdě, mám práci a snažím se prostě ten život žít poctivě, proč bych měl pomáhat někomu, kdo se ani nesnaží. A já jsem měl taky stejné otázky, to takto, až dokud jsem potom nepotkal ty lidi, kteří nějaká jedna paní poprvé viděla vraždu, jí bylo 7. Že a to tě poznamená, to takto, nebo tam jsou ty jogaři do těch gangů, ti nemají rodinu, ti nemají disciplínu, že vlastně my máme tolik moc daného a disciplínu pracovat, nebo to takto, co oni už nemají. A oni nejsou ani schopní pořádně to takto žít, jak my třeba žijeme. A pracujete i s těmato lidema? Jako třeba řekněme s nějakýma odpadlíkama třeba z těch gangů nebo tak? Nebo dostáváte si i do těchto situací? Jo, oni většinou chodí jak nám v tom Newarku, tam přijdu na tu soup kitchen, na tu kuchyň, když tam vaříme pro ně, tak oni tam přijdou a tam si vykládáme normálně to takto a někteří nám říkají, nebo bratře, my tě ochráníme. Kdybys něco potřeboval, říká, ne, nic, jsi mafiáni někdy. Že jako kam nechodí policie, tak tam jde Františka vlastně. A někdy a jo. A oni nás tam mají právě rádi a už i ty kamarády tam máme, že to už známe dlouho a my se s nimi potkáváme a je to drsné, protože je to takový těžký život držet si tu naději a pokud asi nežijeme v tom Kristu, tak to asi potom, já nevím, jestli je to vůbec ani možné, protože máme lidi, o které se staráme a oni potom, pak je vidíš na ulici a oni jsou úplně zdrogovaní a vlastně to vypadá, kdyby prostě všecko, co jsme zkusili, že je k ničemu, že všecka ta práce je k ničemu, nebo dostaneme lidi do nějakého toho rehabu od alkoholu a oni se pak vrátí se úplně do stejného a říkáš si, dělám to pro nic, nebo to takového. A pak si uvědomíš, že vlastně já furt padám do hříchu taky a ten Bůh tam furt na mě čeká, abych se mohl vrátit. A to vlastně ti dá takovou naději prostě, že tam s tím člověkem být. A zvláště ty gangy a takové a ty drogy, většina z těch lidí se zpátky na nohy nedostane, anebo někteří ani nikdy na nohách nebyli, ale já myslím, že naším posláním, zvlášť v naší komunitě, je být s nimi vlastně až do důstojné smrti. Umožnit jim důstojnou smrt, že vlastně být tam s nima a prostě starat se o ně, a i když oni furt padají a prostě tam být pro ně
a být otevřený a naslouchat jim a takové. A měl jsem taky takového borca, co byl na heroinu a taky on vždycky přišel a říká, pomodli se za mě. Říkám, Otče, Syna, Ducha Svatého, amen. A on začal, Pane Bože, dostane mě z drog. Že ani nečekal na mě se modlit, ale prostě to byla jeho modlitba. A tak jsme se vždycky modlili a raz jsem zpíval písničku, to Oceans, ty oceány, jestli to znáte, a tam je taková věta, já jsem tvůj, ty jsi můj, vlastně já jsem Boha, Bůh je můj, že on se odezdává, to takto. A on to slyšel a ho to zaujalo, ty slova, já jsem tvůj, ty jsi můj. A on potom každý týden chodil a vlastně říkal, já jsem tvůj, ty jsi můj, že? Já jsem tvůj, ty jsi můj, God bless you. Takové a pak potom vlastně umřel, předávkoval se. A já si říkám, že možná v ten čas té smrti vlastně řekl tyto slova, já jsem tvůj, ty jsi můj tomu Bohu, protože tam jsem ho dostat nemohl už, to prostě tak to nejde, ale aspoň potkal někoho, kdo se o něho staral, kdo v něm poznal člověka a takové. Takže to je hodně takové, vlastně ta naše práce. A celkově, když potkáme ty bezdomovce, většina lidí prostě ignoruje, protože nechce třeba dát peníze. My třeba peníze nedáváme, ale aspoň toho člověka pozdravit a promluvit si s ním, nebo takového. Oni už nás potom znají, říká, bratr, v pohodě, že už ani peníze nežádá. A nebo jim něco koupíme, třeba jídlo nebo takového. Ale že vlastně poznat v tom člověku člověka. Protože někdy to už, oni jako lidi už nevypadají někdy. Že ty drogy potom z tebe udělají už takové jak zombie, takové, že jsou zhrbení a je to také tvrdé, no. Tak tam by s těma lidima, takže hodně lidí se ptá, kolik lidí se vrátí zpátky na nohy a myslím, že to o tom tak není. A když se stane, tak je krásné, ale většinou je to prostě tam být s tím člověkem. Tak mírně volně přešel do těch dotazů od vás, takže ještě teďka klidně pište. Zkusíme techniku. Ano, máme to tady. Pár dotazů přišlo. Hodně dotazů přišlo, tak to nevím. Jestli to stihneme všechno, tak zkusíme, když tak nějak jako kratěji. A potom jenom znova podotýkám, že jestli to ještě není všechno tam snězené, nebo tak klidně i teďka běžte, choďte, berte si. A tady po těch dotazech, tak tady tak skončíme tady tuto řízenou diskuzi, oficialitu. A potom tady Ondra bude vlastně dál hrát a také pro vás k dispozici, kdybyste se chtěli popovídat, cokoliv se zeptat. Tak teďka dotazy, takový první. Byl v situaci, kdy ti šlo o život? To jsme teď tak... Asi úplně ne, ale jako tak každodenně je to možné. Ale ne přímo, že by na mě někdo namířil zbraň nebo něco takového. Někteří bratři byli, vím, ale já ne. Taká rychlá odpověď. Anonymous, vlastně jako každý. Jsi opravdu přesvědčený, že to byla dobrá volba? Jako jsi v tom fakt šťastný, svobodný? Pro mě určitě, já teďka čím déle v tom žiju, tím víc mě to naplňuje, že to je vlastně, a já si často říkám, já jsem dostal tolik moc, mám krásnou rodinu, takové, že z krásného Valašska, že je taký ráj, a jak já potkám ty lidi, co nic nemají, tak mě strašně naplňuje jim pomoct, být jim třeba tím bratrem, že? Být tam pro ně, být tam s nimi, takže mě to naplňuje víc a víc, čím déle tam jsou. A ten život s těma bratrama je taky, to je prostě to bratrství, a to ještě uvidíte, když přijete v sobotu na tu mšu, sobotu mša ve 2 hodiny, tak tam přijedu ještě 12 bratrů přijede a vlastně to bratrství, když jsme spolu, to je strašně také chytlavé. Většina ogarů, co se k nám hlásí, je proto, že vlastně najdu také to bratrství. Takže to je teď taková vlastně, ne, to je tvá rodina. Prakticky. Ano. Další anonymous se ptá, můžeš jíst sladké, jak to máte s postem? To je dobrá otázka, to je dlouhá otázka, zkusím rychlo. My postíme se středa a pátek, máme taky ten oficiální půst, co znamená 1 velké jídlo denně a 2 malé a mezi tím nejest. Což vypadá jako tak dobře, ale když to potom děláte celý rok, tak to potom už těžší. A bez masa ve středu a v pátek. Potom máme speciální posty od všech svatých až do Vánoc. Ten půst je každý den, to je takto. A potom půst a ještě tam je jeden, který si můžeme zvolit, pokud chceme. Se sladkým, alkohol a sladké jenom ve svátky, v neděle, ve slavnosti, takže normální den ne.
za těch svátků je poměrně dost, ne? Ti kapucini mají hodně svatý, to je pravda. A to už potom vidíš bratry, oni už tak dopředu se dívají na ten týdeň a říká svatý Krišpín, jo, tak to je náš. Takže to už máš potom, jako už víš, už znáš ty cesty. No a někdy ten týden prostě chceš nějakou tu sladkost a pak máš nedělu a už to ani nechceš. Že takové... takže tak, no. Ale těch svátků je tam zvlášť v květnu a v říjnu. Tam je tolik františkánských svátků, že to je pěkné, no. Díky za odpovědi. Další otázka. Jak se s tebou dá třeba spojit? Nemáš e-mail, ani telefon, vlastně nic? Telefon nemám, e-mail nedávám, protože tam nechci chodit na internet, protože nemáme internet v baráku, takže já se tam moc nedostanu. Telefonní číslo vám můžu dát a když zavoláte, tak já pak zavolám zpátky. Ono to většinou nikdo nezebere, naša první linka to zvoní furt, takže my už to ani neberem. A pak večer to jeden bratr má na starosti to všecko poslechnout, dát to tím bratrom a my pak voláme zpátky. Protože to je takové, no, tak asi tak. Jo. Další otázka. Jo, ano, co se týká nějaké zdravotní péče, jak to je u vás v komunitě řešené? Jak relaxuješ? A bylo složité, to je dobrá otázka, bylo složité přejít z britské angličtiny na americký slang? To jsou vlastně 3 otázky. Jo, to jsou 3 otázky. Tak první byla... První otázka zdravotní péče. Zdravotní péče, to už si každý musí tak jako vyřešit trochu sám, podle toho, že my máme třeba zubaře, my tam máme lidi, co nám dělají zubaře zdarma, protože to je strašně drahé tam, takže nám většinou, tam jsou lidi, co to dělají pro nás. Tak to v New Yorku je to drsné, protože stát po nás chce, aby jsme měli zdravotní pojištění. A to zdravotní pojištění v jednu chvíli bylo až $900 na bratra za měsíc, což je strašně moc. Takže teď už změnili jsme, zkoušíme najít různé věci. No a vlastně všechny tyto peníze máme nějakých 150, 140 bratrů po celém světě a v tom New Yorku je třeba jenom 70, ale furt my musíme dostat dost peněz od dárců, aby jsme i toto mohli utáhnout. Takže to je vlastně, musíme čekat tak, aby nám Bůh ty peníze dal, ale už jsme aj změnili, máme různé takové věci, jak změnit ty pojišťovny a takové, protože nemůžeme bez toho, nám to nedovolí být bez toho. Takže také drsné, takže no, teď jsme změnili pár věcí, takže moje pojištění je teď $200 na měsíc na mě, což je furt strašně moc peněz. No, ale tak to nemáme moc na výběr. A s tím slangem britsko-americkým, s tím možná souvisí taková doplňující, když se modlíš nebo přemýšlíš nebo sníš, tak je to v angličtině nebo ve valaštině? To musím říct. Já přemýšlám v angličtině, že já bych radši přemýšlel ve valaštině, ale jak už tam 14 roků vlastně ve světě, tak já už dlouho vlastně přemýšlám v angličtině, tak já se modlím v angličtině. Já nevím, jak s ním, já se nepamatuju ty sny, ale asi v angličtině, to bych asi poznal. No, ale už přemýšlám furt, už je to vlastně všechno v angličtině, já čtu hodně v angličtině, abych si rozšířil tu slovní zásobu. Díky. Další je tady ještě potom otázka, jich tady víc, tak já to tak přeletím, tak ve stručnosti. Můžeš si vybrat, v jaké zemi budeš pomáhat? Dobrá otázka, nemůžu. Kde mě pošlu, tam musím jít. Jasné. Takže tam je ta poslušnost. No. Když nemůžeš nic vlastnit, tak s kytarou je to předpokládám stejné. Takže prostě když si na místě, kde není kytara, tak bohužel. Tak není, no. Když tak buď seženeme z té farnosti nebo z takového, nebo třeba tam mám kytaru, kterou používám, ale vlastně zase není moja. Takže když nějaký bratr to chce použít, taky ji použije. Takže tak je vlastně společné. Nikdo z nás to nevlastní, ale ta kytara tam třeba je. Teď takto. A zase tak je to z tu chudobu, že nemůžeš si třeba koupit nějakou hodně drahou kytaru, nějakou Gibsona nebo něco takového, že to ti pak stejně s autama, když ti někdo chce dát, nám třeba chtějí dát nějaké, co to bylo, to Tahoe, takové, taký medvěd, také auto, ten Chevrolet Tahoe. A pak s tím jezdíš, ano, to bylo staré, my jsme to možná mohli použít, ale pak jezdíš po té ulici a zastaví tě na křižovatce a řekne, nemáš nějaké prachy? A řeknu, nemám.
ale řídím také auto. Že potom, že také drsné, no. Takže díky. Jsme to odevzdali. Tady taková další otázka. Jak si Ogar ze Študlova, co má 500 obyvatel a nejvyšší budova je dvoupatrová škola? Jak zvládl jsi jako život mezi mrakodrapama, 10 milionama lidí a obrovské množství aut? To je velice důležitá otázka, protože ta kultura je tam tak strašně jiná, že to je vždycky těžké. To je vždycky těžké. Já když tam bývám teďka v tom Bronxu, tam je hasičská, jak se tomu říká, dům hasičský, zbrojnice na tom bloku, pak je tam policejní stanice na tom bloku a ještě ta cesta je vlastně, že můžeš projet celou cestu daleko, takže všechny sanitky a všetci jezdí a vlastně tu ulicu. Takže to tam houká furt, potom my jsme kousek 15 minut od letiště, takže ty letadla tam furt lécou ještě. A pak tam lidi hrajou hudbu, oni tak rádi se sdílají z hudbu až do 2 hodin v noci, nahlas venku, tam vyhrávají a takové lidi tam křičí. A takže ten hluk tam je vždycky. Takže proto nejlepší modlitba je brzo ráno předtím, než se někdo obudí. Takže to je drsné, prostě to ticho tam není. A my máme 1krát za měsíc, máme v našich pravidlech, musíš na pustevnu. Že máme vlastně 24 hodin, kde jedeme někde do přírody a tam strávíme 24 hodin jenom tak s Bohem. A potom to máme každý měsíc, raz za měsíc a pak máme 8 dní raz za rok. Že vlastně v tichosti s Bohem na té pustevně. Takže to tam máme tak udělané, protože v tom městě je to drsné takové. A zvyknout jsem si asi nezvykl, ale jako spím, no. Takže je to drsné. To je těžké. Tady je potom taková zajímavá otázka, jak dlouho jsi nechal, jak dlouho ti rostl vůz? To je 6 roků. Já jsem měl už předtím, no tak ušel jsem mě nebo něco takového. A pak, když jsem tam jel, tak jsem se oholil, takže toto je přesně 6 roků teď. Dobrá, uvidíme za 5 zase, jak to Já myslím, že se to zastavilo, to už je, teď je to 3 roky stejné. A z toho tady plyne další otázka, jestli uvidíme za 5 roků, jak to vlastně teďka máš, jak často, mluvím, ne do mikrofonu, jak často můžeš jezdit teďka třeba po těch věčných slibech zpátky domů, ta otázka se tady opakuje víckrát. Jo. 1krát za rok na 2 týdny. Jednou za rok, anebo když jsi v Americe, tak 2krát za rok na týden, že máš vlastně ty 2 týdny, ale letět tady na týden a zpátky, to vlastně letíš 2 dny skoro, podle toho, kterým směrem letíš. A přes co? Třeba Lisabon, to trvá. Takže je to takto. No, já jsem neletěl poslední 4 roky, jsem tu nebyl kvůli covidu a vízám a takovým, takže teď už bych zase měl začít jezdit každý rok. Díky moc. To je taková česká otázka. Jak slavíte Vánoce? Máte salát a kapra? Kapra nemáme, salát jsem měl, nějaká Polka mě udělala salát a já jsem salát nikdy neměl rád, já jsem byl takový špatný. Vánoce jsou zajímavé, Vánoce chutnají jinak, zní jinak, voní jinak a vypadají jinak, že než máme tady. Takže je takový jiný zážitek, že vlastně je to i ty písničky jsou jiné, to jídlo. My slavíme Vánoce dohromady, celá komunita, nebo aspoň ti, co bývají kolem, takže my máme velkou party a takové. A já tam vlastně na to sháňám jídlo taky, i vařím. Teda já nevařím, já organizuju vaření. Takže Vánoce jako my máme krásné, ale jsou jiné už, že to jiné. A kapra určitě nemáme. Asi máme maso. Díky. Poslední otázka. Zve vás někdy někdo na společný oběd? Například, jak tady je třeba někdy běžné, že se třeba zvou kněží jako takto do rodin? Jo, to hodně často, no. Oni nás zvou a potom už je na tobě, jak často jdeš, protože musíš taky, a zvlášť třeba pro naše kněze, kteří jsou strašně moc mimo ten dům, protože mají různé misi a kázání a takové, tak ti už potom moc nechci jít pryč, jako na obědy, a zase ten oběd je dobrý, že? Takže už si to musíš tak jako zjistit. Většinou zkusím jít aspoň ve 2. A hodně lidí, hodně těch rodin nás takto pozve, že kdykoliv můžeš přijít, takže to je takto. Takže to je také pěkné zase a potom zase do té rodiny přijít a přijat tu štědrost těch lidí. Super, díky moc. Pak je tady ještě taková jedna otázka, kterou ale nebudeme odpovědět, protože je to otázka, jestli někdy si Ondro viděl nebo četl Pána prstenů, ale to bychom tady byli asi ještě
Ještě další 3 hodiny. Viděli, četl. Tak ne, tak dobré. Tímto bych ti chtěl strašně moc poděkovat, že jsi tady vydržel a odpovídal a děkujeme a krásný večer. Díky moc.